Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po nějakém čase historik, politolog a spoluobžalovaný se mnou pan Josef Skála. Pepo, vítej, přeji dobrý večer. Já ti přeju hezký večer a samozřejmě spolu s tebou i všem skvělým posluchačům Svobodného rádia. My se potom dostaneme ještě k tomu, co asi lidi nejvíc zajímá, ale mě by nejdřív zajímalo, protože my jsme se už hovořili o té prezidentské volbě, ale pardon, mě by teď zajímalo, jak se díváš na vystupování nového pana budoucího prezidenta. Já jsem totiž, Pepo, nikdy předtím ani u Klause, ani u Havla neslyšel nárokování si kanceláře náhradou a já nevím, co ještě. A tenhle tento chce. Jak vůbec zjišťuješ, nebo komentoval by si chování nového pana prezidenta? Tak je lemováno některými křiklavými rozpory. Já jsem od něj neslyšel nikdy jednu jedinou myšlenku a větu, která by znamenala nějaký příspěvek k poznání, kam se naše společnost dohrabala a k nalezení nějakého schůdného pozitivního východiska v zájmu naší země, nikoli v cizím zájmu, a potažmo v zájmu demokratické většiny, chceš-li plebejské většiny našeho obyvatelstva. A máš pravdu, že třeba, že nic takového jsme neslyšeli, tak ten spěch, s jakým se si hrne do roztodivných debat a pomalu rozhodnutí už skoro, tak ten vytváří velice zvláštní klima, velice zvláštní odér, abych tak řekl. A obávám se, že to je signál jakési nedočkavosti zdaleka nejen jeho, ale sil, které stojí za jeho zády, aby zahájili nějakou smršť, která bude právě jenom dál gradovat, stupňovat všechno to špatné, které u nás už je, a řekl bych likvidovat poslední zbytky toho, co je přijatelné. Ve zkratce asi tak. No, mě třeba zarazilo, jak on už dopředu říkal, že je nutné zvedat daně, a to především z daně z nemovitostí 2x až 3x. On to neřekl, to řekl jiný politik, to řekl nějaký pirát, ale on s tím souhlasí. Co říkáš na to, že tato vládní pětikolka teď uvažuje o tom, že zruší na léky, knihy a potraviny některé tu 10% daň, jo, nebo 5%, nebo já nevím, kolik to je, a udělá nějakou novou daň 14%, všechno, znamená, zase nám všechno zdraží. Jak se na to díváš? Tak pětikolka, která se teď hrne do samoděržaví díky tomu, že se jí podařilo obsadit i hrad, tak samozřejmě to je politické seskupení, které razí dvoje zájmy. Cizí zájmy proti naší zemi, jejím zájmu, a řekl bych, vrtochy z bohatlíků často velmi nečestným způsobem se vynořivších na úkor oné plebejské většiny našeho obyvatelstva. No, další věc, která by mi, to je pravda, na úkor plebejců, protože my jsme pro ně plebejci, to je naprosto přesně řečeno. A další věc, která mě zaujala, teď se ve sněmovně probírá návrh novely zákona. Ono se to jmenuje jinak, ale já tomu říkám mobilizační zákon, aby to bylo srozumitelné. A ten má, to si taky vymyslela pětikolka, ten má totiž úplně obejít sněmovnu a senát, protože oni chtějí vytvořit novým zákonem jakéhosi bezpečnostního radu státu, nebo asi radu, nebo jak bych to řekl, člověka, který bude mít pravomoce ministra, bude muset s ním komunikovat veškerá ministerstva, a tím ale vláda, a bude vyhlašovat všelijaké ty stavy a já nevím, co ještě, ale vláda si bude mít ruce. Jako. No, to je přece něco neskutečného, a v souvislosti s tím chtějí prosadit, aby se bez souhlasu sněmovny mohli přijímat zahraniční vojáci tady u nás v republice na
zatím na 60 dní, ale bez souhlasu sněmovny a bez souhlasu sněmovny vysílat i naše vojáky do zahraničí. Na delší dobu, tedy na 60 dní. Zatím třeba, když naše expediční jednotky jeli, tady byly v Afganistánu, nebo byli v Kosovu, nebo kde, tak to vždycky musela odsouhlasit si sněmovna. Teďka si to vytvořili tohohle toho radního, tohohle toho pana radu, bezpečnostního nebo obraného, a sněmovna to nebude moci ovlivnit. Josefe, má toto ještě něco společného s demokratickým systémem? A nebo se vracíme v čase zpátky pomalu o 100 let do roku 34 do Německa? Tak každé srovnání samozřejmě trošku kulhá a má i racionální základ. Já ti rozumím, co máš na mysli. No, jako by ta pětikolka cítila v kostech, že teď už bude vlastním lidem nadělovat jenom všechno špatné. Já marně přemýšlím a dám vlastně řečeno věnec puštů tomu, kdo přijde do tohoto vysílání a sdělí nám, v čem náš život bude v následujících letech lepší, než byl doposud. Myslím si, že o ten věnec puštů nepřijdu. A jako by cítila v kostech, že tedy bude lidem nadělovat jenom samé mínusy, ztráty, rizika, dramata, kalamity, a proto potřebuje mít co možná volné ruce v rozhodování o tak neuvěřitelně zásadních, kardinálních a hlavně riskantních otázkách, jako kam má Česká republika strkat nos, do jakých válečných konfliktů, stupňování napětí, válečnické propagandy a tak dále. A ty si to popsal docela plasticky. Z jedné strany demokraticky zvolená sněmovna nemá už rozhodovat v podstatě o tom, kam naše vojáci vyrazí nebo jací vojáci dorazí k nám. A je-li to tak, že snad má být nějaký chaky polír ještě nad hlavami vlády a parlamentu, který bude rozhodovat sám o tom, co se vlastně z tohoto hlediska bude dít, no tak to je velmi jasný signál, to nepochopí jenom velmi naivní malé dítě, že dokonce se moc má výjímat v podstatě tato moc těchto rozhodování, těchto otázkách, výjímat vůbec z pravomoci České republiky, protože ruku na srdce, bude ten, kdo by vykonával podobnou roli pod, řekl bych, suverénní mocí České republiky, anebo to bude maňásek z našich takzvaných strategických spojenců. Ano. Já si myslím, že platí za druhé a ano. Život jenom, pokud se to stane, tak život to bohužel velice krutě potvrdí. Navíc se to jmenuje nějak, že to je nějaký úřad obrany země, nebo já nevím, jak on tady to včera říkal, Okamura, já si to nepamatuju přesně, protože ono to, oni tyhle ty názvy vždycky tak kamuflujou, ale každopádně je to okleštění demokratických a ústavních práv, protože jestli se nemýlím, když tak mě oprav, Pepiku, jestli se nemýlím, tak nejvyšším zákonodárným orgánem je parlament České republiky, tedy sněmovna a senát. A ne nějaká osobnost, nějaký, jak jsi říkal, polír nebo věrchuška. Já si to neumím vůbec představit, že by tohleto mohl někdo chtít. Samo o sobě, Vladimíre, je to skandální. Je to porušení elementárních demokratických norem, ale bohužel to má ještě jeden mnohem jaksi nebezpečnější rozměr. Děje se to v době, kdy se z Prahy pokřikuje stále víc, že jsme ve válce s jadernou mocností. Ano. A dokonce se přikládá jako pod kotel tímto směrem i roztodinými praktickými kroky. A já znovu musím připomenout pravdu, která málo zaznívá ve veřejném prostoru, a ti, co jsou koryt, tak samozřejmě jsou velmi podrážděni, když ji řeknu na hlas. To je poprvé v dějinách za republiky naší země, nemyslím protektorát samozřejmě, kdy si Praha tak si osobuje zvláštní nárok být ve válce s jadernou mocností. To je něco tak nevídaného v našich dějinách. Byly války nepoměrně větší než ta, která běží východně od nás. Tak standardním příkladem je Vietnam a Indočína, že jo? 4 miliony mrtvých obyvatel tohoto regionu na 60 tisíc amerických vojáků, kteří se vrátili, většinou velmi mladí kluci, domů v zinkových rakvích.
Ty jsi v té době byl taky už dospělý, Vladimíre. Ano, jo. Vzpomínej se mnou. Křičel tehdy někdo, jednu jedinou větu řekl tehdy někdo z Prahy, řekl bych z vlády a z institucí tohoto typu, ze sdělovacích prostředků, že jsme ve válce s jadernou mocností? Ne, ani slovo jsem neslyšel. Naopak, já jsem v tehdy, když byla válka ve Vietnamu, tak já byl mladý, byl jsem příznivě z květinových dětí, nosil jsem dlouhý vlasy a měl jsem v nich korálky a nosil jsem symbol proti válce a nápisy, tu placku Peace, no war. A dokonce make love. A make love, make ano, love ano, not, ano, ano. War, ano. Ale ano. Pravda je, že ani, já jsem byl ještě mladší, takže v té době, mluvím teďka o korejské válce, to mi bylo 4-5, no nebylo, potom mi bylo 6 let. A ani tehdy jsem neslyšel něco podobného říct a nečetl jsem to teda, nebo naši se o tom nebavili, že by něco takového z úst představitelů Československa tehdejšího zaznělo. To je pravda. Přesně tak, Vladimíre. A tady, když si spojíš ty oba momenty, to znamená zásadní omezení demokratického procedury při rozhodování o nejdůležitější ze všech otázek, to znamená, jestli budeme žít v míru, anebo jestli se budeme zahnáni do nějakého válečného hazardu, tak to je strašlivá kombinace. To prostě, když zároveň ta momentální moc se netají tím, že by chtěla vyhrát válku na východě, porazit jadernou velmoc, potom se nějak podílet na jejím porcování, jakém si má proběhnout další nějaká konference na toto téma v Evropském parlamentu, co se o tom diskutovalo. To je naprosto šílená politika. Korunu tomu všemu nasazuje ten takzvaný Kyjevský pakt. Ano, o něm jsem chtěl hovořit. Kalinské dvojče, ano. Kdy naši velectění, takzvaní strategičtí partneři, počínají tím za oceánem, dávají jasně najevo, že dokonce jsou připraveni to vyvázat z rámce Severoatlantického paktu. To znamená, že oni budou dodávat nějaké zbraně a rozhodovat o tom, co se bude dít. A bývalé země Varšavské smlouvy mají být povolány, zřejmě, jak jsem to pochopil z toho všeho, do zbraně proti jaderné velmoci, která byla jejich v minulosti jejich spojencem. To znamená, že ten článek 5 zakládajícího dokumentu NATO z dubna roku 49, který je sám o sobě gumový, ty to znáš, mnohokrát to slyšel jistě od svých hostů, on k ničemu nikoho nezavazuje. Tak ten dokonce ani ten už by neplatil, protože ty akce se zřejmě mají odehrávat sice pod cizím velením, ale jaksi mimo rámec NATO, tedy mimo rámec jakýchkoliv závazků velmocí a dalších států na to vůči těm, kdo by byli do takové války zataženi. To je ta koalice ochotných, kterou tehdy Havel a další jak si nás do ní zatahovali, když byla válka v Iráku a navazující konflikty. Tak tehdy to bylo, řekněme, ještě daleko od našich hranic a protivní byla to bestiální válka, ale protivníkem nebyla jaderná velmoc. Tentokrát je to mnohonásobně riskantnější, je to naprostý hazard s osudem této země. Nejenom naší země, České republiky, je to naprostý hazard s Evropou jako takovou, podle mého názoru, protože pokud si pamatuju dobře, tak Joe Biden prohlásil, že jejich cílem není ozbrojený konflikt s Ruskou federací, to je otázka Evropy a NATO, ale ozbrojený konflikt s Čínou, pokud Čína bude chtít k sobě přičlenit Tajvan. To znamená, že oni sice budou dodávat zbraně, jak jsi říkal, ale zase to válčiště, jako při první a druhé světové válce, to gro toho válčiště přesunou k nám do Evropy. Přesně to říkáš. Já bych možná lidem, kteří snad si myslí, že přeháníme, že jsme příliš příkří, vůči našim strategickým spojencům, jak se jim dneska říká, a vůči kamarile, která vládne u nás. Já bych jim rád nabídl čerstvé svědectví o tom od mimořádně povolaného pramene. Seymour Hersh zveřejnil, to je legenda americké žurnalistiky, ty ho jistě znáš, zveřejnil včera, jestli se nemýlím, článek, který vrhá
naprosto jasné světlo na to, oč kráčí Spojeným státům, a uvádí to na příkladu, který si všichni dobře pamatujeme. Když byly zničeny ty plynovody vedoucí ze Sibiře až do Německa a tak dále, tak různí mudrlanti vykládali, že si to snad udělal Rusko samo a tak dále. A Seymour Hersh, já myslím, musí být minimálně 85 nebo 90 let, zveřejnil stať, kde říká, ne, to udělali Spojené státy svými spojenci. Když to napsal Seymour Hersh, tak to je skutečně doajen americké investigativní žurnalistiky, člověk, který odhaloval americké válečné zločiny ve Vietnamu a jinde, který si vybudoval obrovskou prestiž touto cestou. A jestli dnes napíše a podepíše takový článek, já bych to bral mimořádně vážně. Tak ono, co se týče toho mainstreamu, já jsem slyšel zase o tom, že když tam to probíhalo, to námořní cvičení NATO se spolupracujícími státy, tedy Švédskem a Finskem, protože oni jsou spolupracující, nečlenové, tak že tam v rámci tohoto cvičení položili ti potapěči pod ten jedničku a dvojku nějaký ty nálože. No a pak se jenom čekalo, až se to na dálku odpálí. Jo, s tím, že to bylo v plánu, potvrdila ta paní 46-denní premiérka Anglie, která odešla nebo byla odejita, protože napsala nešifrovanou SMS-ku Bidenovi, tak je to hotovo. Je to tak. No, Hersh to dokonce dovádí dál a říká, že to byla dvoufázová akce, a sice, že napřed jedni položili trhaviny, pak uplynulo nějaké týdny, snad 3 měsíce dokonce, a pak přeletělo letadlo nad tímto úsekem, řekl bych, moře, a nějakým způsobem dálkového ovládání odpálilo ty nálože. A podíleli se na tom norské síly, britské a tak dále, ale Seymour Hersh vyslovil jasný závěr, že tím, kdo to řídil a objednal, byl velký bratr spoza oceánu. Tak a nemůžou nás za to nějak trestat, protože to byl Američan a bylo to veřejně prezentováno. Jo, dalo se to dohledat z veřejně dostupných zdrojů. Tak, no já mám naštěstí, jestli to někdo nevymaže, já mám naštěstí anglický originál toho článku Seymoura Hershe, takže předpokládám, že těžko to nějak mohou úplně vyzmizíkovat, no nevím, snad ne. No tak ono se tady děje spousta podivností. Já jsem se dneska shodou okolností dověděl, že paní předsedkyně sněmovny už podala, já nevím, snad čtvrtý trestní oznámení na Zdeňka Ondráčka za to, že byl na Donbase, to bylo ještě v době, než byla ta válka vyeskalovaná, to jenom se tam bombardoval Donbas za tichého souhlasu, 8letého tichého souhlasu celého světa, a že tam dokonce vystupoval prý jako zástupce českého státu tím, že tam ti donbaští vyvěsili českou vlajku. No, rozumíš tomu, co se tady může ještě dít? Co to je tady u moci za lidi? Tak to už nebudeme smít ani cestovat. To tušíme, co tady je u moci za lidi, to všichni víme, akorát, že to nemůžeme jaksi naplno možná říkat s formulacemi, které by si někdo jako za ně popotahoval. Nicméně, máš pravdu, Zdeněk Ondráček tam zajel, byl tam jako poslanec z České republiky, poslanecké sněmovny. Není mi známo, že by tam někde snad se zavazoval jménem České republiky nebo něco na ten způsob. A jestli tam někdy vyvěsili českou vlajku, no tak to snad není trestný čin. No. Jít kolem vlajky vlastního státu někde. No, on se takto rozhodl, vyjádřil určitý politický postoj, vyjádřil solidaritu lidem, kteří tam jaksi si užívali své. Se dneska nějak nerado slyší, ale my víme oba, co se tam odehrávalo těch 8 roků. Asi to nebudem říkat úplně nahlas, ať by možná přiskočili orgány činné v jistém řízení a tak dále. No a Zdeněk se tím prostě nějak řídil. Já jsem velmi zvědav, jestli se to podaří dotáhnout před soudní tribunál. Čím to tam madam se dvěma příjmeními
hodlá nebo její advokáti nebo kdo hodlá obhájit, že toto je trestný čin. Máš pravdu, cestování jaksi, na tato území, na jakékoliv území, pokud to není v cizích službách, ale o vlastní vůli, já nevím, který článek ústavy nebo který zákon něco podobného zakazuje. Neznám takový zákon. A navíc, jestli se dobře pamatuju, Josefe, tak Zdeněk Ondráček jasně deklaroval, že to byla soukromá návštěva a nikoliv, že to nebyla jako poslanecká návštěva nebo oficiální návštěva, ale soukromá. Stejně ještě tak tam soukromně jezdil senátor Jarda Doubrava. Ano, ano. No a my máme naopak ústavní činitele, kteří, kdyby si se prošel trestním zákoníkem, například podněcování k útočné válce, a zločin je tam proti míru, takových jaksi paragrafů. Já nevím, možná, že jednou, třeba to nebude trvat tak dlouho, se státní zastupitelství a soudy začnou zabývat podobnými věcmi. Nebo se začnou zabývat tím, že někteří činitelé komunální správy, například ten Třeborí, vyhrožovali vrcholným státním představitelům vraždou. Ano. A tak dále. Jo. Nebo že český představitel české vlády pro energetiku, jistý Bartuška, když upálili v Oděse těch 50 lidí v květnu roku 14, jestli se nemýlí. Ano, 14. A tak on byl v nějakém rozhovoru a tam naprosto bezelstně prohlásil, že nechcete-li mít problém, musíte buď upálit, nebo je postřílet a zahrabat tu cesty. Zkus si představit, Vladimíre, že by kdokoliv z nás řekl jednu setinu něčeho podobného, opačným bych tak řekl směrem. Dojde si představit ten randál v těch médiích, dojde si představit tu hektickou snahu orgánů činných trestních řízení. Ano, ano. A státní to Bartuška dokonce ho ani Zaorálek nevyrazil z té funkce, když to udělal. Přestože to byl skandál a i taková kolísající trošku žurnalistika se tak drbala za uchem, jestli tohle není příliš. Ne, on zůstal tím představitelem pro energetiku a mrší, abych tak řekl, naši energetickou bilanci dál. Toto se prostě smí. Tak to je, řekl bych, signál něčeho mimořádně závažného a přejde doba a lidé se na to podívají jinýma očima. Já se mám domnívám, že součástí mezinárodního práva, jehož Česká republika je signifikantní, tak, nebo signatářem, tak tam je trestný čin zločin proti míru. Teď už ji nikdo jako soudit nemůže. Ale dokud ještě žila balkánská řeznice Madeleine Albrightová, tak řekla, že 500 tisíc mrtvých dětí, ať už jakýmkoliv způsobem při válce v Iráku, která navíc byla neopodstatněná bez rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN, takže to je docela přiměřená a odpovídající cena. No to je jasný zločin proti míru a nikdo ji nehnal k odpovědnosti. Tak dokonce první prezident České republiky přeci opakovaně dával najevo, že by si ji dokázal představit jako svoji nástupní na hradě. Ano, ano. To za prvé. Za druhé, ona to, já Vladimír, já to malinko ještě, když dovolí, skoriguju. Pokud mě paměť nešálí, tak ona řekla, že těch 500 000 iráckých dětí stálo za to, doslova. Ano, stálo za to, ano. Stálo za to. A pozor, to byly děti, které zahynuly díky sankcí. To se stalo ještě v podstatě před agresí proti Iráku. A za třetí, ta agrese proti Iráku samozřejmě byla nejenom, že nepodložená, ale Colin Powell se později omluvil za to, že v Radě bezpečnosti lhal prostě o tom, co bylo záminkou k přepadení Iráku. Takže a britský premiér Tony Blair se třásl v jednu chvíli strachy, protože v britském parlamentu pod vedením lorda Chilcota byla taková zvláštní vyšetřovací komise a ta shledala, že britský premiér vtáhl svoji zemi do agresivní války na základě prolhaných důvodů. Že toto všechno je úplně nahaté. A u nás hekticky to, jak si podporovali různí novináři, politici a podobně, to jsou velmi vážné prohřešky i podle dnešního trestního zákoníku. Samozřejmě těmto lidem se neděje vůbec nic. Tak a teďka jsme dospěli k tomu, proč vlastně oni stíhají nebo obžalovali a soudí nás. Já jsem
tam vydali jenom prohlášení, že tu obžalobu nepovažují za relevantní, že by tento případ měli rozhodovat a jednat o tom historici a vědci, badatelé, a ne soudy, protože my jsme vůbec ani jediným slovem neporušili v podstatě nebo neobhajovali válečné zločiny. My jsme zkrátka ten válečný zločin, který v Katyně byla, tak my jsme ho přeci akceptovali. A já se ptám teďka akademicky, zdali je akademická debata o tom, kdo to mohl a nemohl a kdo to byl, tak ta přeci nemůže být trestná a trestně stíhaná a souzená, protože my jsme vůbec neporušili žádný trestní zákon. No, samozřejmě, Vladimíre, tak už sama konstrukce té obžaloby obsahuje děsivý logický lapsus. Tam se říká, že jsme spochybňovali sovětskou odpovědnost za válečný zločin, tedy že jsme popírali genocidium. No, když jsme spochybňovali odpovědnost, jak oni říkají, tak těžko jsme mohli zároveň popírat, že k tomu zločinu došlo. To nejde, to jaksi je v rozporu. Pokud bychom, buď jsme mohli popírat, že k tomu došlo, tedy zločin sám, anebo jsme mohli spochybňovat sovětskou odpovědnost. A dohromady to jaksi nehraje, je to za prvé. My jsme samozřejmě se nedopustili ničeho podobného. My jsme přišli s argumentací, která pochází z nových zjištění seriózní historiografie a různých expertů oboru grafologie, psacích strojů, já nevím čeho všeho, já to mám plná šuplata, a kteří prostě shledali, že celé to důkazní pozadí verze, s níž přišel napřed Josef Goebbels a od roku 90 někteří ruští představitelé, napřed Gorbačov, pak Jelcin a pak další, takže prostě je děravé jako řešeto. Že tam je spousta podvrhů, fejků, falzifikací a tak dále. No a kromě toho jsme připomněli některé argumenty staršího data. Na naše argumenty nikdo nebyl z toho seriózně zareagovat. Ani v průběhu toho pořadu, vzpomínáš si, to byl diskuzní pořad, druhá polovina jako těch pořadů, které vždycky je jako diskuzní. Tak. Nikdo tam nepřišel s polemikou, byť my jsme k ní vyzývali. Já sám si to pamatuju v úvodu, jsem říkal, my jsme nepřišli hlásat nějaké dogmatické kánony, přišli jsme seznámit posluchače, pač oni si o to říkali, ty jsi to potvrdil, že to byl velký zájem, s tom novým stupněm poznání v tomto směru, a nemáme žádný patent na rozum a pojďte o tom diskutovat, my chceme podnítit další diskuzi, to je všechno. No a ty máš samozřejmě pravdu a konec konců paradoxně to potvrdil soudce přímo, lidé to slyšeli, tak to asi mohu říct si nahlas, kdy tam náš třetí kolega Juraj Václavík docela detailně rozváděl některé ze svých argumentů a soudce ho přerušil s tím, že tady nebude dělat nějaký historický seminář, že tady soud není o to, aby podobné otázky. V podstatě tím řekl, že soud není o to, aby se podobnými otázkami zapíval. No říkali to i soudce, tak má samozřejmě svatou pravdu. To všem tím potvrzuje, že to přísluší historikům a nikoli Národní centrále boje s organizovaným zločinem, to jako, jestli nás musela šetřit tato instituce, která má se zabývat loupežemi miliard, vraždami podnikatelů a tak dále, prostě a ne nějakým pořadem před 2,5 roky o události staré 80 let, tak máš svatou pravdu. A já jsem tam připomněl ještě dva argumenty, já řeknu i tady. Z ústavy a listiny základních práv a svobod my máme neomezené právo, cenzura je nepřípustná, to se vám říká doslova. Ano, doslova. Prostě máme svobodu projevu a máme také neomezené právo používat informace z třetích stran. A judikatura, která se vyjadřuje k tomu, kdy lze nějak přesto jako omezit svobodu projevu, tak uvádí pouze naprosto zásadní skutečnosti typu ohrožení národní bezpečnosti, demokratických základů společnosti, veřejného zdraví, prostě položky tohoto kalibru. Jak jsme mohli my v tvém pořadu ohrozit národní bezpečnost nebo demokratické základy společnosti? To je naprosto absurdní. A za druhé, judikatura uvádí, že když používáš informace třetích stran veřejně dostupné, ne někde ututlané, tedy necucáš si to z vlastního palce, nefantazíruješ,
tak seš z obliga úplně, pokud samozřejmě nejde o nějaké fašistické zvrhlosti nebo rasistické a podobně. To jsme přece nic podobného nehlásali. Takže já jsem řekl přeci u toho soudu, že jsem připraven každou zvěd, která zazněla v tom pořadu, podložit zjištěními velmi seriózní historiografie a nebo znaleckými posudky prostě expertů a tak dále. Takže to nikdo nespochybnil, uvidíme, jak to bude probíhat dál. Máš svatou pravdu, je to mimo mísu, je to, a já se musím omluvit tobě, Juraji Václavíkovi, je to zřejmě z velké části kvůli mojí maličkosti, že ta časová souslednost je zřejmá. Pořad se odehrál 2. července 2020. Bylo těch asi 180 lajků. Jsme vyzývali k polemice, nikdo nepolemizoval v pořadu a ty si mi potvrdil, že ani po pořadu, po dlouhé měsíce dodnes, nikdo nepolemizoval ani v té možné diskuzi, kterou tam asi máš na webu. A o mně bylo oznámeno 2. února loňského roku, že mě nominují do soutěže o hlavu státu. No a tuším, že 18. března najednou, po roce a půl, více než roce a půl, po roce a 8 měsících vlastně, nebo téměř 9, jsme byli, jak víš, všichni předvoláni Národní centrálou boje s organizovaným zločinem kvůli rozhlasovému pořadu o dějinách. Takže já snad to nevyzní sebestředně, ale pravděpodobnost, tak to vnímá spousta lidí, já vynechám svůj názor, že tam není jenom, jak se to říká latinsky, post hoc, ale propter hoc, tedy nikoli, že se něco stalo po něčem, ale se to stalo kvůli tomu. Ano, ano. Protože jestliže více než půl druhá roku to nikomu nevadilo a najednou z toho byla veliká kauza, dokonce pro Národní centrálu boje s organizovaným zločinem, tak ta spojitost s tou mojí kandidaturu, obávám se, že tam asi opravdu mohla hrát docela významnou roli. A vy jste to bohužel se mnou schytali taky, což mě mrzí. Ne, tak dvě věci, Pepo. První věc, ty jak jsi hovořil o té obžalobě, že jsme popírali sovětské válečné zločiny, tak to byla obžaloba, kterou jsme dostali při vyhlášení prvního jednacího dne toho hlavního líčení 19. prosince. A tam to bylo, tohleto, ale ten soud byl odročen na 1. února a dostali jsme novou, aspoň já dostal novou obžalobu a tam už to sovětského nebylo. A všim si toho náš právník, co zastupuje mě a Svobodné rádio, a říkal, no to je přece nemožné, aby obžaloba nebyla stejná. Tohle mi uniklo, Vladimír, to se na to musím podívat, vidíš to? Tam v tom druhém to už nebylo, tam už bylo jenom válečné. Čili, že my jsme rovnou, že jsme popírali válečné zločiny. Ano. Jo. Ježišmarie. Ještě měněj v průběhu toho obžalobu, no, to je zajímavé. No, takže oni tam to sovětské vymazali, jo? To tam nebylo potom. Ale tím je to ještě slabší, protože jak v tom pořadu nikde jsme neříkali, že ti polští zajatci nebyli zavražděni. Tak co jsme popírali, no, když teda ne sovětskou odpovědnost, tak jsme popírali, že byli zavražděni. Je to absurdní. Je to všechno absurdní a já jsem zvědavý. No a navíc ještě, já jsem tady před časem, někteří naši skalní posluchači si to pamatují, čet knížku pana Kocourka, který byl u Norimberského procesu a tam byl dokonce v jedné části, protože on to psal téměř stenograficky. On to popisoval velice obžaloby a to potom popisoval stenograficky. A tam dokonce bylo uvedeno, či jméno, název oddílu, jméno velitele i období, které tam v té Katyni byly. A že to bylo odsouzeno. Ono to nebylo odsouzeno jako soudem, ale odsouzeno to bylo verbálně. Jo? Protože k tomu se stahovaly nějaký jiný ty. Ten soud se konal od 45. do 46. roku, to znamená, že nikdo nemůže tvrdit, že pan Kocourek byl ovlivněný nějakým komunistickým myšlením. A byl to voják, to byl nějaký plukovník, právník a byl tam vyslán. A navíc, ty si sám říkali u soudu, že existuje spousta zahraničních materiálů,
které mají stejný, v podstatě stejný... Vidí to jako, že vidíky jsou Němci, ano. Kladou stejné otázky, takhle bych to řekl. Kladou stejné otázky jako my. Tak, to je pravda. Vladimíre, to bude předmětem diskuze, nebo jak to nazvat, při dalších jednom či více dějstvích toho hlavního líčení. Protože já znám takovou literaturu, ty možná... Já si nezabýval tolik, ale já ji znám hodně a já jsem nezaznamenal v těch znaleckých posudcích sebemenší zmínku o těchto titulech. Takže budeme asi tázat těch znalců, které povolal policejní orgán, jak se v tom vyznají, jestli je jim známo, že to, co zaznělo, už v tom říkáš to správně, jeden z advokátů se dotázal, zda i jinde než v Rusku či dříve Sovětském svazu a připustme spojeneckých tehdejších zemích, byly vysloveny jednoznačné závěry, že to neudělal Sovětský svaz, udělal to nacistické Německo, tak samozřejmě takové tituly existují. Já si myslím, že soud bude docela překvapen, až jim řekneme, kde všude vyšli, kdo je napsal a tak dále. Tak uvidíme, třeba se pochlapí sami znalci a vzpomenou si. Pokud ne, tak jim dovolím se připomenout mi. Tak a teďka další věc, která mě zarazila, Josefe. Tam v té obžalobě vystupují právě ti znalci a oni tam řekli hned ze začátku, že ani jeden z těch účastníků té debaty, tedy já, ty a Juraj Václavík, nejsme historici. Přičemž já vím, že ty jsi vystudovaný historik. Tak ty víš, já jsem kontroval a řekl jsem panu samosoudci, že nebudu soutěžit se znalci v plazeovaných výrocích na adresu toho druhého, kdo je či není historik. Ale že bych rád připomenul, že jsem na téma druhá světová válka napsal dvě monografie, z nichž jedna vyšla v 6 světových jazycích a byla prezentována i na prestižním frankfurtském knižním veletrhu, dokonce už v roce 85, což dodávám teďko, jsem usilu neřekl. Ty oba ty tituly jsou právě o nejožehavějších předmětech sporu kolem příčin, průběhu a politických výsledků druhé světové války. Či já jsem šel, on se mě ptal soudce, zda jsem psal přímo o Katyni. Já mám dojem, že tam přímo Katyni není zmíněna v těch titulech a to je celkem není důležité. Důležité je, že ty tituly jsou polemicky vyhroceny proti těm, kdo svévolně přepisují dějiny druhé světové války. Přesně. To je můj zorný úhel. I proto jsem přijal bez váhání prostě pozvání do tvého pořadu 2. července 2020. Navíc, já teda se budu ještě bavit s právním zástupcem, ale byl bych rád, aby se konfrontovali ti znalci, kteří se tam vyjadřovali. Protože já, když jsem si to četl, ty jejich no, já to musím říct, svých plechty, tak a já mám rád historii, ale historik nejsem a nejsem ani vystudovaný historik. Ale musel jsem se jejich logice a myšlení strašlivě smát a vůbec smyslu toho jejich vystoupení tam v té kauze. Protože my přece nejsme souzeni za to, kdo nebo nekdo udělal ten zločin. My jsme se o tom jenom bavili, ale oni tam se tam sáhodlově rozepisovali, že to byli Rusové a tak dále, konec zavasta. Jak to řekl konec konců soudce sám, historie je daná, pane Václaviku, vy mě nepřesvědčíte, že to bylo jinak. Jo, no to je předjímání rozsudku, podle mýho. No tak mohlo by to zavdávat, řekl bych, příčinu k různým krokům a tak dále, ale já jsem ti, Vladimíre, z druhé strany, já se snažím vidět i pozitivní moment. Na mě jednání soudce nepůsobilo agresivní dojmem. Ne, to já jsem neřekl. Když jsem tam byl, já jsem nabyl dojmu, možná, že se mýlím, že i jemu je to tak trošku nepříjemné, nebo možná i docela hodně nepříjemné. Přidělili tuto kauzu, protože zkusí představit, že by opravdu soud se usnesl, že my máme být trestně, že máme být potrestáni třeba tak, jak to bylo v tom trestním příkazu. Tak to je skandál, který by České republice si přivodil obrovskou mezinárodní ostudu. A já si budu představit, že
na justici je vyvíjet tlaky s těmi politickými kruhy, aby si nás exemplárně potrestala. A z druhé strany lidé, kteří u toho soudu seděli, a já chci věřit, že to je případ paní státní zástupkyně, tak jsou v docela nekomfortní situaci, rozumím tomu, proto já bych nikdy nepoužil nějakých agresivních výroků na jejich adresu. Já chci věřit, že naším úkolem, Vladimíre, je si navršit fakta a argumenty, které usnadní takový verdikt soudu, který nebude v rozporu s ústavou a s listinou základních práv a svobod a dalšími prvky našeho právního řádu. A přitom, abych tak řekl, nezažené do hloupé situace, jak soudce, tak paní, pana soudce, tak paní státní zástupkyně. Možná, že jsem přehnaný optimista, ale na mě to aspoň po tu dobu, co jsem mohl s ní být já, působilo spíše tímto dojmem. Já se obávám, že nakonec takhle, já jsem přesvědčen o tom, že toho 3. března se to neskončí. To určitě ne. Ale mám takový pocit, mám stejný pocit ze soudce, jako máš ty. Je mu to zřejmě vrcholně nesympatické a nepříjemné, protože on ví, že se pohybuje na tenkém ledě. Ale na druhé straně ty politické tlaky mohou být tak silné, a třeba paní státní zástupkyně má hypotéku, no tak ta by si přeci nemohla postavit proti svým chlebodárcům, protože co kdyby najednou neměla z čeho tu hypotéku platit, kor teď, když všechno takhle leze nahoru, včetně hypoték. Takže se rozsudek bude pravděpodobně takový, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. To si dovedu představit, nicméně pro nás je směrodatné, zda na nás vina zase bude trvat na naší vině či nikoliv. Jo, čili to, já nevím jak ty, ale já osobně nepřijmu žádný dosudek, který by tvrdil, že já jsem porušil paragraf 405. Prostě to je naprosto absurdní. Nepřijmu to taky a budeme se odvolávat třeba až do Strasburku. Přesně tak. No jestli je dokonce to, jak říkáš, prostě jsou tam i takové aspekty, tak to nikomu nezávidím. A na mě ani paní státní zástupkyně nepůsobila nějak agresivním dojmem. Takže já chci věřit, že oni byli vehnáni do velmi hloupé situace, sami si ji nezaviděli, to se asi přiděluje ty kauzy podle nějakého rozdělení. No, takže se s tím musí nějak vyrovnat, aby jim neutrhli hlavu a přitom, aby jak si to nebyl skandál. To je, řekl bych, jsou mantinely, mezi nimiž moc prostoru není. Nezávidím jim to, aby pravdu řekl, ani jim to nezávidím. Pepo, další věc, která mě zaujala. Ty jsi navrhoval, a já to vím, aby k soudu přišel zahraniční znalec, profesor, kapacita. Ano. A soud to zamítl. Já jsem si právě hledal na internetu a já jsem tam našel, že ty zahraniční experti, když jsou potřeba, tak jsou připouštěni. Není tam žádný judikát, že by nebyly připuštěny. Já jsem, Vladimíre, nabyl dojmu, že zatím ta otázka nezůstala jaksi rozhodnutá. Já jsem tam připomněl pouze, že jsme už prostřednictvím mého právního zástupce se obrátili na soud před tím hlavním líčením 1. roka s mojí žádostí, aby svědkem obhajoby byl vysokoškolský profesor, doktor historických věd, který na rozdíl od těch českých znalců pracoval s primárními prameny a napsal o tom mimořádně seriózních několik prostě textů, včetně knížek. Ano. A že je připraven tento expert se zúčastnit toho soudního procesu i telemostem na dálku, jo? Čili což dneska technika umí, to není vůbec problém, posadit tam tlumočníka, já bych to mohl tlumočit sám, ale to by mi asi nedovolili. To by ti nedovolili, ne? Posadit tlumočníka, který by prostě synchronně nebo asynchronně, to je jedno, tlumočil jedním i druhým směrem. Já jsem řekl panu soudci, že bych to považoval za jaksi docela důležitý prvek spravedlivého procesu. Ty máš svatou pravdu, že neexistuje žádná norma, která by to zapomínala. Ano, já jsem to hledal na internetu. Neexistuje. No, to samozřejmě naopak. Tak jestli prokážeme, my jsme to v té žádosti panu doktoru Hübnerovi tak si zdůvodnili, co všechno má za sebou ten náš expert. My takových expertů známe několik, jo, ale já chápu, že
asi nebude souhlas, že by to bylo třeba 3-3, jo, že bychom i my měli 3 experty. Já tomu rozumím. Já si dokážu představit, že prostě budeme spokojeni. Bude to fair, když bude dovoleno alespoň jednomu z těchto expertů, aby se toho jednání zúčastnil. A popravdě řečeno, Vladimíre, když by se ukázalo, že 3. března se nebude nikdo pokoušet nás vhánět do další a další diskuze, kdo to udělal a čím to dokážeme a podobně. A kdyby se vyšlo z toho prostého sdělení samosoudce, že tady nebudeme organizovat historický seminář, tak pokud ho nebudeme organizovat, no tak pak je třeba se pouze si rozebrat v té obžalobě a ta je naprosto, respektive každý solidní právník, a konzultoval jsem to s několika, mi říkal, že takovou obžalobu u seriózního soudu nelze obhájit. Já to slyšel taky. Že prostě to je zjevně na nějakou objednávku od někud, ti lidé to museli udělat dobře, já jim to nezávidím, ale pokud se bude jenom trošku seriózně soud tím prostě zabývat, no tak to nemůže přijmout za základ svého rozhodnutí. Takže pokud by se šlo po té právní stránce a shledalo by se, že je to tak, jak říkám, no tak dobře, tak pak asi nemusíme ani žádné telemosty ani nic organizovat a nemusíme se zdržovat dál. Pokud soud shledá, že se sice někomu nelíbí, že máme takový názor a že třeba i pan soudce má názor opačný, jak řekl, na to má svaté právo, stejně jako my máme svaté právo na svůj názor. My jsme se tím, a tím ho nechci urazit, nebo já třeba osobně jsem se tím zabýval mnohem víc, já chápu, že on má jiné starosti a jiná témata a že zná spoustu věcí lépe než já zase v jiných prostě směrech. Co tak to bývá mezi lidmi. Takže pokud se rozebereme seriózně právním, řekl bych, struktuře toho právním pozadí té kauzy a bude se vycházet opravdu ze zákona a ne z nějakých přání jistých politických kruhů, no tak potom si myslím, že to je vyřešitelné toho 3. března. Můžeme se rozejít s tím, že se někomu nelíbí, že máme takový názor, no ale že jaksi porušením zákona to není, takže naschledanou a jdeme od toho. Bylo by to nejideálnější. Ano, bylo by to nejideálnější, kdyby normálně to ukončil s tím, že nebyl spáchán zločin. Jinak, Vladimíre, já chci říct, a nechci tím nikomu jako nějak vyhrožovat nebo něco. Já, když jsem si přečetl ty znalecké posudky, tak tam je tolik děr, fabulací, a mohl bych použít silnějších slov. Lží. Budeme-li nuceni, já budu-li nucen, konfrontovat autory těchto lejster, jejich jaksi fakty proti jejich výrokům některým, tak budou-li tam přítomny sdělovací prostředky, tak si myslím, že to není ani v zájmu českého státu, české justice a podobně, protože to nevyzní prostě jako, že by mají pravdu a tak dále. To říkám hodně, hodně mírně prostě. Mě teda těší jedna formulace, není jich tam moc, ale jedna je tam velmi hezká, kdy jeden z těch soudních znalců, nebo vlastně ani všichni nejsou soudními znalci, jak jsem vyrozuměl, napsal, myslím, že v závěru toho posudku, že jak si je těžké dokázat, možná malinko jinými slovy, že by Sovětský svaz měl v plánu genocidu jako polského národa, tedy exterminaci, on říká přímo jako polského národa. No tak to je nesporné, protože Sovětský svaz položil 600 000 životů za osvobození Polska. Exterminaci Poláků plánoval Adolf Hitler, 6 milionů jich pozabíjel a měl v úmyslu jich pozabít ještě minimálně 10 až 15 milionů. Jo, takže jako, to tak je. A navíc teda ten Sovětský svaz, který oni teď nemají rádi, tak on přidělil Polsku další významná území. Rád bych připomněl aspoň dvě fakta. To Slezsko, to byla do druhé světové války druhá nejvýznamnější industriální aglomerace po Porúří. Protože, jak dobře víš, ty vlastně si většina posluchačů, jsou tam v té době tam byly a dnes tam vlastně jsou obrovské zásoby kvalitního uhlí. Na to byly navázány prostě produkce metalurgická a tak dále. Teď řeknu jedno číslo, které možná někoho překvapí. Tím poválečným jaksi uspořádáním hranic, víme, na Odřenice a tak dále, Polsko, které mělo do druhé světové války asi 72 kilometrů pobřeží. Víš, kolik získalo díky teda tomu, co prosadil Sovětský svaz? Možná bude šokován. 550 kilometrů pobřeží morské.
se asi 7x, 8x prostě zvětšilo, jo? Čili když někdo pokřikuje, že jako jim to nějak ublížilo, no já nevím, to je Izraelci, nebo tedy hebrejsky, a když se tomu říká chucpe. Chucpe, ano, chucpe, správně. Co mě ale potěšilo, zaprvé mě to zarazilo poprvé, protože my jsme věděli ve Svobodném rádiu, že nám tam přijdou podpořit hodně lidí, ty jsi to věděl taky. Ano. A náš právní zástupce žádal o přidělení velkého sálu, byl přidělen ten sál pro 50 lidí a potěšilo mě, že na to jednání 3. od 9 hodin, protože v 9 hodin tam bude Soňa jako zástupkyně spolku Svobodné rádio, který je také obžalován. Jo, to už vůbec nechápu, proč spolek. Jo, tak ten s tím neměl nic společného, protože já jsem obžalován jako osoba, která to měla na triku, to moderování, že jsem to vůbec to. Takže on, a my ostatní tam přijdeme 9:30. Takže to dál do toho sálu, myslím, 201 ve druhém patře, který je největší v celém tom baráku. No, já jsem zvědav, jestli přijde znovu tolik lidí. Myslel jsem teda mimořádně ocenit Vladimíra Týstě taky. 2/3, možná 3/4 z nich se do toho sálu nedostali. Ano, ano. A oni vydrželi ty hodiny stát před tím sálem. Já tím, že jsem vypovídal jako poslední, tak jsem nesměl sedět s vámi. Ano. Když mluvil teda napřed City a potom Jura Václavík. Ano. A tak jsem byl venku a s těmi lidmi jsem hovořil. Tak mimochodem byli tam 4 signatáři Charty 77. Jo. To bylo velmi široké spektrum a tragikomický pohled byl na některé televizní štáby, které čekali senzaci, že snad jako my tam budeme jako nějaké schlíplé slepice a na nás se vrhne nějaká liberálně orientovaná veřejnost. Bylo to přesně obráceně. Přišel tam lidé, kteří drží palce nám. A když nás tam, ty jsi v tu chvíli už byl v sále, a když nás tam ty ženský až ze severní Moravy a chlapi z jižní Moravy a tamhle od Chebu objímali a pronášeli velmi sympatická sdělení, tak ty televizní štáby okamžitě ty kamery s něma uhýbaly. Jo? Já jsem říkal, ty vy zbabělci, proč to nenatočíte? Aspoň vy jste přiblížili lidem konečně pravdu o tom, jak se k nám chová prostě normální veřejnost a ke komu se naopak postaví zády. No takhle, oni tak smutně koukali a dělali, že mě neslyšejí. A ještě jednu věc bych chtěl připomenout. Ježíš, teď jsem to měl na mysli něco. A jo, s tím, že skutečně to bylo sledovaný tou televizí, byla tam Česká televize, ale hlavně, Pepo, všim si jedny věci, na co se ten soudce ptal opakovaně mě, Juraje Václavíka i tebe, a to bylo, jak to vysílání proběhlo, jestli jsme se scházeli, jestli jsme byli u toho. Peníze, jestli jsem vám dával, peníze. A peníze, jestli jsem vám dával, tak. A potom mi právník říkal, no oni tam chtěli ten soudce nasadit zločinné spolčení. No teď to přeci ve spolupachatelství, to zní, ta obžaloba je tak sformulována, že jo. No ne, ale my jsme jim řekli, ne, že se sice známe, na pivo spolu nechodíme, a jako, když je pořád, no tak jak tobě rád přijdu. A Juru Václavíka znám jako člověka, který velmi obětavě překládá a dobře překládá knihy o moderních ruských dějinách, což na českém trhu chybí. A navíc sám napsal ten spis, známý prostě Bůh synergie, který pochopitelně se někomu líbí a někoho strašně štve, no tak to už tak bývá. Už tak bývá. No, právě já jsem taky říkal, já pana Václavíka vidím poprvé, jsem viděl poprvé, že ho vidím po druhé v životě, natura. Poprvé jsem ho viděl, když jsme byli pozvaní společně, sice vyslýchaní každý zvlášť, ale společně jsme byli na tu policejní policii. Na tu politickou policii. No, a oni mi řekli, že se to je Národní centrál a tak dále. Jo. Takže se jim to nepodařilo. Bylo to velice zajímavé, protože ono to zločinné spolčení, tam jsou daleko tvrdší tresty. No jistě. Tak oni mají, oni to tam uvádějí ve spolupachatelství. No, ano, ano, ano. Musel se zeptat pochopitelně, když měl takové zadání soudce,
na otázky, které nám položil, kde jsme byli v tu chvíli a jestli si nám dával peníze, a jestli jsme seděli dny předtím a nějak jsme si připravovali scénář. Ty dobře víš, že se nic takového nestalo a popravdě jsme to tak řekli. Je to tak, je to tak. No, vážení přátelé, já bych vás, když nás posloucháte, chtěl opravdu, a držíte nám palce, jste na naší straně, protože jsme souzeni nespravedlivě. Je to politický proces, protože za prvé, aby dehonestovali kandidáta KSČM na prezidenta Josefa Skálu, za druhé, aby zavřeli ústa Svobodnému rádiu, protože to je neskutečně štve těmi pořady, co tady děláme. Přijďte nás tam podpořit. Tentokrát se tam vejdete všichni, tam je snad přes 200 míst, ať tam nejsme sami. Chtěl bych opravdu všechny, já to ještě budu opakovat do toho 3. března, protože ona totiž, ta masa těch lidí, ty televizáky vystrašila. A toho jsem si všiml já, když jsem tam přicházel, já jsem přišel poslední do toho, jako obžalovaný teda. Máš svatou pravdu, Vladimíre, oni byli naprosto šokováni. Oni si mysleli, že si tam s námi budou pohrávat jako s nějakýma zoufalci, který osamoceně tam se třesou strachy. No. Najednou viděli desítky a desítky a desítky lidí, kteří neskrývali, že stojí na naší straně, že nám drží palce a tak dále. Čili to pro ta média bylo, myslím si, docela jaksi záslužný šok. No, ano, ano. No a já, protože jsem tam byl dřív, tak jsem seděl naproti v té hospodě, jsem si tam šel dát oběd, tak oni tam přijeli a točili a ona tam něco, ta hrozlivá, strašná ženská, pošklivá, tam něco do toho blemtala a najížděli před tím soudem, jo, a já si myslím, že oni to natáčeli jako, že je ten soud s těmi zlými teroristy, nebo já nevím čím, a nikdo tady není, lidi tady nejsou. No oni totiž přijeli o hodinu a půl dřív a pak odjeli. A točili to, já to viděl, já na to koukal z okna. A dokonce jsem vyšel, když jsem dojet tu Svíčkovou, tak jsem vyšel před tu hospodu a koukal jsem, jo, a oni schválně jeli potom okolí toho soudu a na návrata nejížděli, protože tam nebyl nikdo. No, ono to bylo hodinu, přes hodinu před tím soudním jednáním, jo? Takže takhle to měli připravený. Tak, vážení přátelé, my si dáme teďka s Josefem Skálou čtvrthodinku přestávku. Vy můžete psát otázky, a nejenom k tomu našemu soudnímu procesu, ale vůbec o tom, co se děje tady u nás v České republice, jak to vidíte vy, na známý telefon do studia Beta 731 720 756. No a po přestávce od 8:45 budete moci i přímo do vysílání volat. Takže dovol mi, Vladimíre, jednu větu, jestli ano, mohu. Můžeš. Samozřejmě, že se, přátelé, můžete ptát i na ten proces, na ten soud, ale ano. Já si myslím, že my s Vladimírem netrpíme sebestředností. Budeme diskutovat hlavně o žhavých otázkách, které se netýkají jenom nás, tak samozřejmě my se zlobit vůbec nebudeme, právě naopak. Přesně tak, budeme se, ať se ptají, na co chtějí lidi. My jsme odpovídat budeme, nebo hlavně ty, popravdě, jak jsme tady zvyklí na Svobodném rádiu říkat pravdu. No a podívej se, jak dopad pro pravdu, Jan Hus. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme 4 hodinky přestávku, ve 4:45 se budu těšit na slyšenou. Josefe, zůstaň připojený a... Ano, zůstanu připojený. Tak jo, tak zatím si to užij, tu přestávku. A podobně. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Slyšíme se, Josefe? Ano, slyšíme se, Vladimíre, velmi dobře. Takže ještě jednou dobrý večer. Hezký večer tobě i všem divákům, vlastně posluchačům, omlouvám se. Tak, Josefe, já jsem teď o přestávce se nalistoval novinky a tam se jakýsi Tomáš Pergl ostře pustil do Samuela Hersche s tím, že to je fake a já nevím, co ještě, že neměl správné informace a že si vymýšlí a já nevím, co ještě. Tenhle ten člověk správně si řekl, že to je legenda, 86 let mu je, tak ten například první přinesl zprávu o té tragédii ve Vietnamu My Lai. Ano, ano, jo. Ano. Takže tady už
se hned zpochybňují jeho slova. Tak jestli jsme to, Vladimíre, dotáhli tak daleko, že živoucí legenda tehdy nezávislé relativně žurnalistiky, který si zachovává onou osobní integritu dodnes, ano, mimo jiné díky svému luxusnímu životopisu, může být veřejně dehonestován jakýmsi perglem, o kterém já jsem v životě neslyšel, a ty asi taky ne. Ne, neslyšel. Tak to jako, to je souboj komára s velbloudem, ale u nás si nedostane slovo, hlavně ten komár, no tak uvidíme. No právě, on tady píše, ten Tomáš Pergler, já v životě jsem o něj neslyšel. Pergler, jo. Jo, tak on píše, že on je několikanásobný držitel ty Pulitzerovy ceny za novinařinu. Jo, tak on, že tady neuvádí zdroje. No tak samozřejmě, on ty zdroje má z těch tajných služeb. Tak přece nemůže uvádět. Tady aspoň vidíme, jak se tady u nás ta média, ta mainstreamová média chovají. Tak možná bychom panu Perglerovi a nejen jemu mohli připomenout, že když někdo vymyslel teorii o Ricinových vraždách připravovaných, o Vrběticích a podobně, tak nám také neráčil sdělit zdroje. Ano. A ku podivu se to jako traduje jako oficiozní verze a tak dále, takže nechci, pánové, zavetou před vlastním prahem. Když už jsi se zmínil o těch Vrběticích, mimochodem, nedočetl se si někde, že byl někdo zažalován, že byl někdo vyšetřován policií, úřadem, tím Národní centrálou proti organizovanému zločinu, jako my, kvůli Vrběticím? Já jsem se to vůbec nikde nedočetl. Taky jsem se nedočetl, že by tato ctěná instituce se tím zabývala. A také jsem, pokud vím, tak nebyl nikdo vyšetřován, nebyl nikdo obviněn a tím méně Česká republika se obrátila na nadnárodní policejní a jiné složky, že by třeba si troufla dovést do důsledku to, co se tvrdí u nás z ty politiků a médií a tak dále. A sice, že jacísi dva Rusové, jejichž jména jsem zapomněl, který jejich fotky někde ukazovali, že oni jsou garantovaně viníky toho výbuchu ve Vrběticích. Jsem přesvědčen, že kdyby ty naše příslušné složky měly v ruce víc než pouhé keci, tak by museli přeci se obrátit na Interpol a tak dále. Už dávno by musel být vydán mezinárodní zatýkač a spousta jiných kroků. Za terorismus. Vykonala. Kdyby se tak stalo, jistě by o tom česká veřejnost věděla. Ano, přesně tak. Já jsem zatím nic neviděl, takže se to potichoučku uklidilo. No, tak jdeme na otázky našich posluchačů. První, která přišla. Dobrý večer, přeji. Orwell, dvojité myšlení, double think, je schopnost udržet pohromadě dvě zcela protikladné informace a zároveň oběma pevně věřit. Otázka. Mohou lidé bez svědomí zavést pojem ideozločin anebo vaporizaci? Děkuji za pořad i za hosta, píše Vojta. Tak tady není třeba si dlouze nějak odpovídat, samozřejmě, že nemohou. No, tito lidé ztratili jakékoliv morální právo, kohokoliv a v čemkoliv hodnotit. Zkaďme. Přesně tak. Já jsem si nedávno, čistě se zajímavostí, pročetl protokoly o vyslýchání a vůbec procesu s Miladou Horákovou, Josefe. A mě tam totiž napadla jedna soustažnost s námi. Nám se snažili vnutit a dostat nás do zločinného spolčení, stejně tak, jako se ten prokurátor Vaš, myslím, že se jmenoval, snažil do toho dotlačit Miladu Horákovou, i když už byl předem rozsudek znám. No tak ta určitá podobnost, byť vždycky je to v jiných kulisách a má to úplně jiný konkrétně historický rámec a tak dále a i náplň, ale asi tuším, kam míříš. Já se nechci, to jasně, ano. Jdeme dál. Krásný večer, skvělí gentlemani. Ráda vás slyším. Nezbývá nic jiného, než věřit. A jak se říká, že po každém dešti vyjde slunce, tak já jsem přesvědčená, že ani vy nebudete výjimka. Budu dělat vše, co je v mých silách, abych té pravdě pomohla a vy uděláte druhý díl pořadu. 3.3. Budu tam a společně se mnou určitě spousta skálopevných vlastenců. Moc vás oba zdravím, jste skvělí.
No, kdo by to psal? Katarína Benke. Děkujeme, Katarino, moc. Vladimíre, promiň, až domluvíš. Já jsem rád, že jsem se tam poprvé osobně s paní Benke setkal a s jejím manželem. Fantastičtí lidé, moc sympatičtí lidé. Jsem rád, že jsem je osobně poznal, opravdu. To je sůl země, takový lidé. Ano. Ano, máš svatou pravdu. A také jsem se Káča, osobně... Já ji říkám Káčo, tam tak mezi náma. Káča je obdivuhodná ženská, která je mimořádně obětavá, mimořádně zapálená, zanícená. Skvělá, ano. Je to skutečně, lidé jako ona jsou naší velikánskou oporou. A dalším jsem se tam setkala, strašně mě to potěšilo, s Mirkem Suchopárem. O, úžasný chlap. Mirek je Káča v mužském vydání. Ano, skvělý lidi. Takže doufám, že tam bude hodně lidí, aby nás přišli podpořit. Takže, Kataríno, děkujeme moc. Jdeme dál. Jenom co si to. To už dobrý den. Dnes Praha, metro C, Florence. Všechny eskalátory od zhora dolů komplet ve žluté ukrajinské barvě popsané azbukou. Jde o reklamu společnosti RegioJet .ua. To byl jediný nápis, který nebyl v azbuce. Ceny za zájezdy byly v ukrajinské měně. Byl to dost zvláštní pocit, jako když nejsem v Praze, ale na Ukrajině. Dělo se před rokem 89 něco takového, že by eskalátory byly komplet rudé sovětské barvy s azbukou? Ptá se Jiří. Samozřejmě, že se to nedělo. Nedělo. My jsme pomáhali celé řadě zemí, které byly napadeny vojensky a nebo jinak prostě terorizovány ze zahraničí. Kvůli tomu jsme nesnižovali životní úroveň vlastních lidí. Nepomalovávali jsme Prahu nějakými, nevyvěšovali jsme vlajky, nevyvíjeli jsme politickou hysterii tohoto typu. Mimochodem, na ten první bod bych rád znovu upozornil. Naše pomoc některým napadeným zemím byla skutečně docela masivní za socialismu. Ale nikdy to nebylo na úkor životního standardu našich lidí, to za prvé. Nevyvyšovali se kvůli tomu žádné daně někde a nic na ten způsob. Nevyklízeli se byty prostě pro lidi, kteří přijeli odinut. Pracovali i u nás prostě mladí Kubánci, mladí Vietnamci a tak dále. A bylo to vyřešeno důstojně, tak aby ta koexistence byla přiměřená, aby neměl nikdo důvod si myslet, že se to děje na jeho úkor, což žel dneska prohlásit nelze. Takže ano, je to svatá pravda. Lidé si tento rozdíl budou stále víc uvědomovat. A já vždycky dodávám jednu věc. Já mám hrozně rád spoustu Ukrajinců, zejména těch kluků, co tady třeba jako koně, od 7 do 7 v sobotu, často za docela symbolické výplaty. A já mám, začínám mít obavu už delší dobu, že nakonec v českém veřejném mínění převáží jakási nevraživost, možná animozita, uči Ukrajincům jako takovým. A to si možná zaslouží ti, co tady přijížděli v těch drahých autácích a pobírali tady ještě peníze od nás a různé podpory, ale určitě si to nezaslouží tahle upracovaná, řekl bych, skupina Ukrajinců, kteří tady byli roky předtím, pomáhali budovat naši ekonomiku ve stavebnictví, ve spoustě dalších oborů. Já bych byl hrozně nerad, kdyby nakonec i oni odskákali nějakým způsobem to, že se lidi víc a víc naštvou na určité parazitní týpky, které tady jezdili sem tam a vybírali od nás jako na peníze. Ano, jezdili sem ta příspěvková turistika, tady se o tom psalo dokonce i na mainstreamu. Jo, takže je to jasné. No a další věc, která by mě u tohohle toho napadla, když se podíváme na zákony České republiky, které by měly platit, tak tam se jasně píše, že jestliže má některý stát nějaký výročí nebo něco takového, nebo sem někdo přijede nějaký jejich potentát, takže se může vyvěsit jejich národní vlajka nebo státní vlajka. Ale vždycky to musí být v součinnosti s českou vlajkou a dokonce tam je uvedeno, kde která vlajka to musí být. Naše musí být vždycky z pohledu nalevo, pro čelním pohledu, a ta další vlajka napravo. Tak mi vysvětli, jak je možné, že Národní muzeum tam vystrčilo vlajku ukrajinskou od zhora až dolů, aniž by tam byla česká vlajka.
to je v rozporu s našimi zákony. Tak věcí, které jsou v rozporu s našimi zákony, je moc. Vezmi si ten hátr, co visel dlouho, možná visí dodnes, nevím, na ministerstvu vnitra. Ano, ano, to ano. Je ano, faktická to je výzva k vraždě, že to jako, když to sídlí, když to visí na ministerstvu vnitra, které má chránit zákon, tak to je opravdu kozel zahradníkem. Já nevím, jestli Vladimíre, nazvíme věci pravý jménem, pojďme prostě hrát si, my dva si nehrajeme na schovávanou, ale někteří si hrají. Tady tyto síly, které hystericky mávají vrajkami Ukrajiny a podobně, nemají Ukrajince o nic víc rádi než my. Těm je úplně jedno, co se stane s Ukrajinci. Ano, přesně. Je to naprosto lhostejné. Celá ta kampaně je projevem toho, čemu já říkám, šovinistická vzteklina. Je to nenávist vůči jinému slovanskému národu, většímu, co je hned dál východně od Ukrajiny. A je to naprostá, to jsou orgie sebeklamu, že teda tam se bude válčit a vyhraje se ta válka. A tihle lidé si ani nekladou otázku, i kdyby se to stalo, co to přinese České republice. Jo, to si někdo opravdu myslí, že až by k nám dodávali třeba plyn ze Sibiře nějaké západní společnosti, rovnou tam odsud, že by teda to Rusko obsadili a vládli by mu, že by ten plyn jako, že bylo víc a byl by levnější, než byl za socialismu nebo dokonce ještě nedávno. To si snad může myslet jenom bigotní idiot. Ano. Normální člověk, těžko se mu v jeho hlavě prostě může taková myšlenka narodit. To za prvé. A za druhé, já kladu otázku kategoricky. Zkusím, Vladimíre, představit, že se někomu podaří nás opravdu oddělit jakousi železnou oponou, velmi tuhou, od všeho, co je východně, řekněme, od Dněpru, nebo já nevím, od ukrajinsko-ruských hranic, nebo odkuď. Zkusme si položit otázku, co se stane s českou ekonomikou, když přijdeme úplně o zdroje, které přicházejí z východu, energetické, surovinové a další, a když přijdeme úplně o východní trhy. To jako lidi, kteří nerozumějí vůbec ničemu a tláchají zaklínadla, tak si takovou otázku ani nekladou. Ale jenom trochu vzdělanější, trošku rozumnější člověk se chytne za hlavu a řekne pro Boha živýho. No to se propadneme hodně nízko. Navíc, Josefe, 93% veškerého hliníku do Evropy se dováží z Ruské federace. No jistě. Hliník je potřeba v potravinářském průmyslu, v automobilovém průmyslu, v leteckém průmyslu, v počítačovém, elektronickém průmyslu, všude. 93%. A jestliže opravdu, jako to říká Vladimír Putin, že Rusko zvažuje totální sankce na nepřátelské státy, na Evropskou unii a nebude sem dodávat vůbec nic, tak jsem zvědavej, jak 40 tisíc lidí v Mladé Boleslavi budou tleskat válce v Ukrajině, když kvůli tomu nebudeme dostávat hliník a oni zastaví práci. Tak jistě to bude řetězová reakce, Vladimíre, nepoměrně širší ploše, no větší ploše. Vezmi si hnojiva. Močovina a tak dále se vyrábějí z plynu zemního. Ano. Jakmile by plyn měl stát trvalé prostě ty šílené peníze, no tak cena obilí a všeho, kde potřebuješ ta hnojiva, tu močovinu, vyskočí prostě na nepoměrně vyšší úroveň. Říkáš správně hliník. Ale je spousta dalších prostě položek, které bez možnosti odebírat z východu budou nepoměrně dražší a budeme, my jako cizí krmelec a vazal, budeme dostávat za ještě podstatně horší podmínek. A důležité jsou i ty trhy. Jo. My jsme byli suverén Champions League průmyslové, zejména teda za po druhé světové válce a do značné míry i za první republiky a z části už i za Rakouska a Uherska v posledních, řekněme, 50 letech jeho existence. Pravda je, že tehdy nemalou měrou ty české podniky byly tak či onak vlastněny zahraničním kapitálem, ale ne všechny. Prostě měli jsme i Paťu a měli jsme i jiné, prostě Křížíka jsme měli a leckoho jiného. No a dneska nic takového už téměř nemáme. Investiční celky a jiné technologicky náročnější věci sami
nedáme dohromady, protože to bylo všechno rozbito. Hmm. A to málo, co tu zůstalo, má šanci se uplatnit především východně od České republiky. Tedy je-li řeč o tom, že nebudeme pouhými subdodavateli, kteří za jedno či dvouprocentní jaksi kolísavý zisk dodávají nějakému Helmutovi tady do Německa nebo někam jinam a cestou se strachy, jestli nám zůstane aspoň tato marže. Na západ nás tato rozmlácená ekonomická struktura země samostatně pod českou vlajkou už nepustí vůbec nikam. Naše šance východním směrem, tam lze obnovovat určité vazby, často dodávat i, řekl bych, opravárenské servisní služby, náhradní díly, tam, kde jsme po desítky let byli jedním z významných dodavatelů. Jestli někdo tohle zablokuje, tak dopadneme příšerně. Teda takhle ten zahraniční kapitál, až zjistí, že tam ty příležitosti jsou, no tak pochopitelně si ochočí nějaké kulišovny na českém území a my budeme jeho gastarbeitry ve vlastní zemi. On bude s velkou marží pro sebe a nulovým ziskem pro nás tam obsluhovat prostě lokomotivy a já nevím, tramvaje a kde co, elektrárenské, teplárenské, cukrovary, pivovary a to všechno, co jsme stavěli na východ od nás, tak pochopitelně ten zahraniční kapitál to bude rád obsluhovat. S tím, že my budeme dělat ty gastarbeitry. Tak toto je takhle ta křižovatka vypadá. Nijak jinak. Až by se vymlouvali tihle hlupáci, co nám vládnou teďko, že to jako nevěděli a že ono se ukázalo a to je škoda a nikdo nám to neřek. Ne, my jim to říkáme v tomhle pořadu. Já to budu říkat i v jiných. Jinak bych připomněl jenom, co mi přišlo před časem ze Slovenska, když byla prezidentka Čaputová na návštěvě východoslovenských železárnách už o energetické krizi, kdy tam nebyl plyn a to se snižovaly dodávky, tak se ptala, no jak si ty východoslovenské železárny s tím poradí. No a ten ředitel povídá, ale my jsme americká firma. Na nás sankce neplatí. To bude teďko ve velkém. To bude vidět ve velkém. Ano. Přesně to, o čem mluvíš. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím i pana Skálu. Byl jsem vás tam podpořit. Jsem moc rád, že jsem poznal i pana Suchopára tam po hlase, že on má výrazný pan Suchopár hlas a je to skvělý člověk. A chci se právě tady hned navázat na to, není se čemu divit, protože státní rezervy máme zhruba na dva dny, na tři dny a všechno vlastně směřuje k tomu, jakoby tomu zániku, no. Takže bude to teď složitá cesta a děkuju za pořád a teď jsem právě zapomněl, jak jste dlouho mluvili zase, co jsem se chtěl zeptat, takže je jedno. Se omlouvám. Já si mu zareaguju, Vladimír, z části nebo krátce, tak nalijeme si čistého vína. To není tak, že by ti, kteří jsou teda často velmi málo kvalifikováni pro výkon svých ministerských funkcí, že by vůbec netušili, kamže nás jako ženou. Jestliže prestají domácnosti i podniky několikanásobně vyšší cenou energií a zahánějí je prostě do ní ztráty konkurenceschopnosti, do dluhu a tak dále. Jestliže to dotují ze státní kasy, aby to bylo jenom trošku přijatelnější, ten obrovský rozdíl mezi naprosto nesmyslnou cenou třeba elektřiny přes Lipskou burzu a tím stropem, za který se to prostě dodává lidem, no tak pochopitelně na kolem krku 100 tisíců minimálně domácností, tisíců a tisíců podniků, ale také státní kasy se stahuje dluhová oprátka. Hmm. A ta dluhová oprátka, jakmile překročí určitou hranici, no tak se dostaneme do pozice Řecka před několika lety. Tak. To znamená, že ztratíme jakoukoliv svébytnost, suverenitu, o nás ovšem bude rozhodovat nějaký zahraniční bankovní a jiný prostě mechanismus. A dojde k masivnímu vyvlastňování. Mimochodem, ty jsi se ptal zpočátku, já jsem ti odpověděl jenom z části, za což se omlouvám teďko, na zvyšování daně z nemovitostí.
To pro bohatlíky samozřejmě neznamená buchy jako ránu, ale pro normální lidi to může znamenat další faktor, který je bude zahánět do dluhové oprátky a možná i proto přijdou o tu nemovitost. Přesně tak. Takže a to je jenom To je naprosto destruktivní politika, která se tváří, že má jakýsi jiný cíl, ale ve skutečnosti vede přesně tady k tomu. Já nevím, možná, že jsou někteří z nich tak hloupí, že to nevědí. Pak tam ale nemají co dělat. Ale já se obávám, že to většina z nich ví. Tam se to dělá. Ano, to avizované zdražení těch daní z nemovitostí dvakrát, třikrát, tak to je jenom takové otevřené Overtonovo okno. Protože už o tom mluvili Piráti před volbami v 21. roce, že oni by nejradši udělali to daň z nemovitostí, jako to je na západě, 1 až 2% daň, roční daň z tržní hodnoty celého baráku. No to je totálně likvidační pro 99% českých lidí. Teď mi to cvaklo, protože proto tady nelítají ty bomby ještě, jo? Protože oni ty nemovitosti chtějí pro sebe. No jistě. A proto je na nás udělaný takovýhle plán, jo? Že prostě, protože vemte si, že oni nás tahají do války, ale tady není žádný krizový ty. Dříve přece bylo pod každou fabrikou nějaké sklepení nebo nějaký prostě kryt podzemní, byl vždycky udělaný pod každou nemocnicí, pod každou, že jo, prostě všude byly kryty nějaký. Dneska není nic a není žádný krizový plán, žádný obce, nikdo to neřeší, ale tahají nás do války. Takže teď mi to cvaklo, no, a to všechno souvisí se vším. Takže děkuju za pořád a jdu poslouchat, já nebudu zdržovat. Mějte tak sebe, pane Sklem. Dobrou noc. Bylo to řečeno správně, Vladimíre, ano. My jsme poprvé, už jsme to tady zdůraznili, poprvé v dějinách naší země tlačeni do války s jadernou mocností za situace, kdy nemáme žádnou normální armádu, máme pár expedičních sborů maličkých a systém civilní ochrany je zdecimován úplně, takže nikdo neví, kde by se schoval, nikdo neví, kde by dostal nějakou protichemickou ochranu, proti plynovou masku a tak dále. Zásoby potravin jsou na půl druhého dne. To je totálně bankrotářská, hazardérská politika. Nehledě na to, Josefe, Ukrajina se připravovala 8 let na válku. Plánovitě za pomoci Západu se připravovali na tu válku. Jestli je pravda, co tvrdí některé alternativní zdroje, tak Putin je předešel o týden. Tam měla být invaze, už se tam srocovaly ty armády. Česká republika a Západ se vůbec na žádnou válku nepřipravoval a navíc tou masivní podporou zbraněmi se de facto odzbrojil. Ano. Takže my jsme totálně vyřízení. Politika postrádá jakoukoliv logiku s jednou výjimkou. Já si dovolím nazvat pravým jménem. Jestliže cílem té série takzvaných sametových revolucí na sklonku 80. let bylo jaksi zrušit politický východ a vyrabovat ho, kolonizovat ho, tak dnes je cílem této nové etapy zcela zbavit suverenity a vyrabovat celou Evropu, včetně té západní, s tím, že pochopitelně my, kteří jsme v ještě slabším postavení, to máme odskákat ještě víc než třeba Francie nebo co já vím, Německo. Ano. Střední a východní Evropa z hlediska západu tak je odsouzená v podstatě k zániku. Jo, to je podle té doktríny. No a já se obávám, že jestli se nezačne jednat o míru, a mně je úplně jedno, Josefe, jak si tam ten mír na té Ukrajině dohodnou, protože to je jejich věc, věc Ukrajiny a Ruska. Mně je to jedno. Já jenom nechci, aby tady kvůli tomu, že se tam válčí, že se tam zabíjejí lidi, což já nesnáším, já jsem zásadně proti jakékoliv válce, tak aby my jsme se díky tomu, ale to je jenom zástupný problém, ale plánovitě
dostali do situace naprostých nevolníků, kdy nám tady nebude patřit ani ty lesy, vody, vůbec nic. A budeme to muset rozprodat všechno a v podstatě skončíme jako stát. Tak bohužel tohle už není jenom nějaká hypotéza. Michal Svatoš někdy před 2 nebo 3 dny nachytal některé činitele TOP 09, že naprosto vážně uvažují o rozprodeji klíčových českých zbývajících aktivnou majetku, to jest většinového podílu v ČEZu, v českých lesích, v ČEPRu a můžu jmenovat několik dalších klíčových podniků tohoto typu. Údajně, jak se rozpovídal jeden z činitelů TOP 09, by si stát ponechal pouze maximálně 30% v těchto podnicích a ještě by tam musel být závazek, že se to bude obchodovat na pražské burze. No, to je komedie teda příšerná. Ano. A zřejmě vidí prostě nynější garnitura, že dělá takové díry do rozpočtu, mimo jiné tím, jak financuje válku na Ukrajině a jak si všechny ty akce na podporu Ukrajinců samotných, že potřebuje nějaké další zdroje, no tak chce prodat zbytek toho, co nám ještě patří. Je to zoufalý. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dovolil bych si krátký dotaz. Víte, kdo to trestní oznámení na vás vlastně podal? Nejde mi o zveřejnění, jen jestli vy víte, kdo to byl. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa ze Zlína. Já, Vladimíre, jsem zaznamenal od jednoho z advokátů, právních zástupců našich, poznámku, nevím, já jsem to nějak neverifikoval, čili jenom to budu reprodukovat, že snad ta žena, která je tam uvedena jako ten, kdo nás jako takzvaně udal, si to nějak prověřoval, zjistil, že ta osoba neexistuje. Nevím, jak si to mohl prověřovat, ale takový signál jsem zaznamenal. No to by nasvědčovalo celkovému tomu aranžmá prostě onoho stíhání našeho. Ale ruku za to, do ohně za to dát nemohu. Tam se vyskytuje jakési ženské jméno, které údajně bylo původcem celé té procedury. Tak my jsme samozřejmě, teda my ne, ale náš právní zástupce, protože já jsem nebyl jenom u výslechu na tom Národní centrále organizovaného zločinu, ale i na Kladně a na ve staré Brandýse nad Labem. Tam všude jsem byl obviněn. Potom to asi odložili, nebo jestli to sloučili do jednoho, nevím. A tam se náš právní zástupce ptal, včetně toho, když jsme tam byli podruhé na té policii, na té politické policii, na tom Perštejně, tak se ptal a žádal, a má na to právo, aby dostal k výslechu podavatele trestního oznámení, který by musel uvést důvody tak a tak a tak. A tam, co mu, odpověděla, že to nevědí, a ten, když jsme byli v Brandýse, tak ten kriminalista, ten náčelník, tak řekl, no, víte, oni to byli nějací lidé, ale my jsme je nedokázali zjistit. Jo, nedokázali je zjistit. To znamená, máš pravdu, zjišťoval náš právní zástupce tu paní, to jméno na té adrese a na té Praze 7 se takový člověk tohoto jména, tedy žena, nevyskytuje na té adrese. Není. Takže z toho jsme dospěli k rozhodnutí, že trestní oznámení vyšlo schválně anonymně z popudu ministerstva vnitra Rakušana. No tak Praha 7 je sídlem ministerstva. Ano. Také onoho centra pro boj proti hybridním hrozbám. Přesně tak. Kde jsou ti pornoherci bývalí homosexuální a podobná. Podobný výkvět naší země. Takže takhle to jsme zjistili my. Není ani jeden konkrétní člověk. V těch třech případech, co já jsem byl vyslýchán. Máme další telefon? Třeba se obávají, Vladimíre, že bychom se dopustili nějakého násilí nebo terorismu. Ale podle českého práva... baseballovými pálkami. No, ale Pepo, podle českého práva... nějakou paní na Praze 7, tak nevím, no.
Ale podle českého práva na to obhájce má právo podle zákona pozvat tam toho k výslechu toho člověka. Tady bychom na tom trvat, ještě máš pravdu. Ano, já se s ním o tom pobavím. Tak máme další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Skálu, tady Eva z Moravy. Mě mrzelo, že jsem nemohla přijít se podívat, jako na to stání naše, ale bohužel to mám 300 kilometrů, ale v březnu bych měla být v Praze, tak věřím, že to vyjde. A mám takovou jednu informaci, nevím, jestli, nebo takhle, mě strašně vadí, jak oni pořád naše vláda a celá, všichni představitelé Evropské unie křičí, jak Putin je válečný zločinec, musí být postaven před válečný soud v Hágu a Rusko bude platit reparace. A mě vadí totiž ten dvojí metr, že vlastně když Irák byl naprosto zničený, že armádou USA na základě falešné záminky, tak já nevím, že by platili nějaký váleční reparace. Pokud vím, tak si odvezli Američani tuny zlata, tam měli vykrást sejfy, odvážet ropu a prodávat. A v podstatě nevím, jestli toto víte, ale mě šokovalo, že šel, myslím, na ČT nebo v televizi film, kde na konci bylo napsáno, že to bylo podle skutečné události a bylo to o tom, že nějaká slečna, která pracovala, nebo paní byla vdaná, pracovala pro tajné britské služby, tak už před válkou v Iráku vynesla informaci, že Saddam Hussein žádné ty chemické zbraně nemá a že je to pouze záminka, že Amerika prostě chce zatáhnout Británii do války. A byla nakonec za to i souzená, kdy nakonec její právní zástupce hned v první stání řekl, že bude chtít odtajnit všechny informace jako podmínku, teda, že když ho budou stíhat, tak chce, aby byly všechny zveřejněny informace a ten státní zástupce to vzdal. No a když se s ním potom ten právník, ten její zástupce ptal, to státního zástupce, proč jste ju pro boha roky stresovali, šikanovali, když jste věděli, že jako ustoupíte. A oni řekli, no přece nemůžeme dovolit, aby někdo tady prostě šel proti státu a kazil nám ty naše plány. Takže si myslím, že i váš případ je prostě, že se vás snaží zastrašit, zničit na pokyn samozřejmě asi, že jo, našich představitelů. Tak to je jenom jedna taková informace. A pak jsem se chtěla zeptat pana Skály, že sleduju vystoupení paní Konečné. Musím říct, že se mě líbí její názory, kromě jednoho. A sice ona říká, že když má lidi, tak by měl platit extra daně. Což třeba mně se nelíbí, protože vlastně my třeba máme více nemovitostí, ale to proto, že fakt celý život jsme šetřili, pracovali, nechodili do kina, do restaurací, fakt tvrdý šetření, aby jsme měli něco, v čem jsou uložené peníze, jako něco na stáří. Tady jsem se chtěla zeptat pana Skály, co jako si myslí, že kdyby třeba náhodou někdy komunisté byli ve vládě, jestli by tak prosazovali to vlastně, aby byl někdo potrestaný za to, že teda celý život šetřil a má více nemovitostí, takže by musel platit nějaké vyšší daně. Dobře, no a děkuji. To je můj dotaz a já budu poslouchat, zdravím vás, moc děkuju za pořad a budu poslouchat, ano? Dobře, naschle. Naschlenou. Děkuju za názory i za dotazy. K té první otázce, tak Dick Cheney, tehdejší viceprezident Spojených států, vysloveně klečel na vysokých představitelích zpravodajských služeb, včetně CIA, a vynucoval si od nich, na to jsou svědci, že mají informace o zbraních hromadného ničení v Iráku účelově si přepisovat, manipulovat, zkreslovat a tak dále. A na této bázi k té agresi prostě došlo, takže to je svatá pravda, protože Spojené státy měly hodnověrné údaje o tom, že tam žádné zbraně hromadného ničení nejsou. To je pravda. Byla to těžká manipulace, prostě, která způsobila obrovské škody, ztrátu lidských životů, rozmlácení v Iráku a tak dále. A pokud je o názor Kateřiny Konečné, nevím, já jsem toto neslyšel, já vám řeknu svůj názor. Myslím si, že i to tak nějak Kateřina možná myslela, předpokládám. Je hloupost zdaňovat lidem, jako jste vy. Máte dva, tři možná nějaké domky, pracovali jste pilně a vybudovali jste, možná jste je dělali pro svoje potomky, vnoučata a tak dále. To je přeci hloupost nějak sankcionovat vyššími daněmi. Náš, nebo můj tedy i osobně názor je jiný. Když někdo nakoupí spousty bytů na kšeft, jo, a třeba od pátého bytu výš, a to jsou
často právnické osoby, to nejsou jenom fyzické osoby, ale i fyzické osoby, že prostě je to takový zbohatlík, že má pět a více prostě nemovitostí, jak víte, někteří mají 60 a 100 a tam pronajímá, protože sám to asi těžko může obývat, a pronajímá to nikoli svým rodinným příslušníkům, ale na kšeft. A pokud je tak nenažraný, že mu zůstávají ty nemovitosti prázdné, třeba rok, řekněme, a má jich tolik, tak tam, to je v západoevropských zemích norma, některých, existuje daň za to, že špatně zachází, prostě, že až vlastnictví zavazuje, říká okřídlené povídání zastánců dnešního režimu. A jestli někdo je tak nenažraný, že čeká, až vytočí tuto nájemné ještě výš a tak dále, tak v těchto případech po určitém nebo přes určité množství těch bytů ve vlastnictví jedné fyzické nebo právnické osoby, když jsou prázdné, tak je třeba uplatnit daň, která jaksi potrestá toho, kdo je takový spekulant a tak nenažraný, potrestá ho, že za ten prázdný byt třeba po dobu roku a víc bude vyměřována speciální daň. Ale to je něco úplně jiného, než jako, že by třeba, jak jste vyprávěla vy, že máte, já nevím kolik, tři třeba rodinné domky, nebo možná byt a dva rodinné domky, nevím jaké kombinaci, že by za to někdo měl trestat jiným zdaněním. To je nesmysl samozřejmě. Jinak, co se týče, tak v Německu díky migrační vlně už platí zákon, že pokud má soukromá osoba nemovitost, která je prázdná, třeba má dva baráky, v jednom bydlí, až ten druhý má malé děti, koupil si druhý baráček, aby tam měli kde bydlet jeho potomci nebo potomek, a je prázdný ten barák, tak mu ho zabavějí. Zabavějí mu ho za minimální cenu. Ano. By vlastně. To je v Německu, už je to říkal Zdeněk Jitra. A Německo náš vzor přeci, Vladimír. Ano, a on tehdy, když jsme se o tom bavili, tak říkal, to, co se děje v Německu, tak se zpožděním nějakým půl roku rok přijde k nám do Čech. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Co se dnes děje, je až k neuvěření. Ale zeptám se pana Skály, co říká na podporu paní Konečné návrhu nařízení o politické reklamě v Evropském parlamentu. Někde jsem zachytil, že má ambici stát se jednou prezidentkou České republiky. Tak nevím, co si o tom myslet. Ještě jedna otázka. U Michala Petra jsem četl, že fialoví lupiči chtějí na Moravě vyplácet důchody oproti Praze 116 měsíců, pouze na Moravě 60 měsíců. Jak je to myšleno? Co to má být? Děkuji, Marian K., Severní Morava. Já vůbec nevím o nějakých vyplácení důchodu 60 měsíců. Ten důchod se přece jednou stanoví a dokud ten člověk žije, tak mu ho musí ten stát platit. Já taky jsem úplně mimo teďko, jestli se nejedná o něco úplně jiného. Protože... Asi jo, já to nevím. Tohle. To nevím, to skutečně slyším úplně poprvé a nejsem z toho na to vůbec reagovat. Zdá se mi tak, že tam došlo k nějakému spíš nedorozumění. Čímž nemíjí ruce nynější moci pánů, pač oni jsou schopni hledat z čeho. Ale chtělo by asi konkrétně se dopracovat k pravdivému objektivnímu pohledu na tu otázku. Pokud jde o jestli Kateřina Konečná, ano, ona to řekla nahlas, řekla, že je připravena v příštích prezidentských volbách kandidovat, tak vidíme do těch teprve pět, nebo je ne, že teprve, ale je téměř pět let, čili za tu dobu se může něco vyvinout. Mě to předtím neříkala, já jsem jako to uslyšel také od ní, až když už to byla hotová věc, tak asi má nějaký scénář a tak dále. Zatím jsem s ní o tom nehovořil, nechci to dál komentovat, to se asi nesluší. A že podporuje politickou reklamu Bruselu? Nerozumím, co tak to je. Nevím. Já poprosím, jestli je to možno nějak... Já tu nejsem proto, abych něco zaretušoval, ale neznám politická reklama a že by Kateřina se k tomu vyjádřila. Slyším to poprvé skutečně. Tak já tomu taky nerozumím, takže jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapala a pane Skálo. Jste studánky moudra a moc ráda vás poslouchám a cítím z vašeho rozhovoru, že dokážete odpustit i hloupým nepřátelům. Ano, tomu se říká inteligence a vzdělanost. Připomeňte soudu, že to, co jste říkali, byly jenom metafory, tak jak se obhajoval pan Fiala, když vypouštěl z úst dezinformace, že jsme ve válce. Slováci dělají pochody za mír všech slovanských a jiných národů. Doufám, že mír v srdci najdou i soudcové. Vždy tam má být spravedlnost a nezávislost.
Přeji vám všechno nejlepší a hodně zdraví a sil. Vydržte, jste naši hrdinové. Slovenka Iveta Horňáková z Československa. Slečna či paní Iveta hovoří o mimořádně, nebo píše mimořádně sympaticky. Já myslím, že i za tebe, Vladimíre, můžu jenom poděkovat. Ano. Pochody zamíralo. V Německu už to nabírá znovu sílu, je to velmi sympatické. Nabývá to tak, že když něco nabere sílu v Německu, nakonec se to prostě i přestěhuje k nám. V tuhle chvíli tak daleko nejsme, ale já chci věřit, že brzy to přijde, protože přeci jen mezi lidmi narůstá části, alespoň populace, vědomí, že se tady opravdu hraje nějaký vapank s naší holou existencí. Až si to uvědomí ještě víc lidí, tak si myslím, že budeme z toho pořádat i centrem Prahy, mírové pochody a nakonec bouřit tak moc před sídlem vlády a parlamentu, že ti, kdo tam sedí za krásné peníze, to budou muset zohlednit. Tak mám tady další SMS-ku. Oba vás zdravím. O trestním stíhání rozhodla státní zástupkyně. Celé přípravné řízení měla pod taktovkou ona. Ona se rozhodla, že podá žalobu, místo aby to stopla. Soudce jí s tím pak mohl v rámci předběžného projednání obžaloby vyhodit bez hlavního líčení. Takže bych ani jednoho z těch dvou orgánů nelitoval. Své profese si vybrali svobodně a přísahali, že je budou vykonávat nestranně a spravedlivě. Očividně se tak nechovají. Přeji mnoho úspěchů, píše Vicky. Těžko se s tím polemizuje. Je pravda, že třeba můj právní zástupce napsal brilantní stížnost proti tomu obvinění už v květnu, myslím, že 5. května, že ji odeslal. A reakce státní zástupkyně byla taková, že na asi 20 argumentů, které tam můj právní zástupce použil, skutečně brilantních, to je velmi zkušený právník, tak v podstatě státní zástupkyně neodpověděla vůbec. A já tu nechci dělat někomu alibi, ale stále hledám, vypouštím možnost, že ti lidé jsou skutečně zatlačeni do velmi hloupé situace oba dva. Ty si, Vladimíre, zmiňoval jakousi hypotéku, nebo co. Dovedu si představit, že to má existenční rozměr. A když se z těch 20 nebo kolika argumentů nereagovalo vůbec na žádný a prostě se řeklo, ne, jdeme dál, tak to může znamenat víc věcí. To může znamenat skálopevné přesvědčení, že teda nemáme pravdu vůbec v ničem, anebo naopak pasivitu, která jako si myje ruce, jo, nedělá nic. No uvidíme, jak se to bude vyvíjet v průběhu hlavního líčení. Jestli tam bude nějaký agresivní postup proti nám, anebo jestli naopak dostaneme mi příležitost naplno vysvětlit, že to je, když to řeknu hodně diplomaticky, zásadní nedorozumění a pak z toho ten verdikt prostě soudců zvyjde. Já si dokážu představit i takovou variantu a dokážu si představit, že kdybych byl v jejich kůži, a já tady v jejich kůži nejsem a nikdy bych být nechtěl, já jsem nechtěl být jaksi v této pozici za dnešního režimu, jsem na to hrdý, ale dobře, oni si to vybrali, tak pokud bych hledal východisko, abych se blk nažral a koza zůstala celá, tak bych na to šel zhruba jako oni. Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet. Tak další. Dobrý večer, pánové. Vydržel jsem včera poslouchat Fialu na Primě asi 30 vteřin a musel jsem přepnout. On tam vystupuje vždy sám. Takové to pravidelné okénko s názvem Co na to premiér vždy a všimnete si bez jakékoliv oponentury. Asi z prostého důvodu ten oponent by ho za ty žvásty asi rovnou praštil. Říkám to z toho důvodu, že co on tam mele, říct to tak vy, tak vás 10x zavřou. Lidi, proberte se už pro Boha. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. No já dokonce si troufnu, snad to nevyzní sebestředně. Já bych hrozně rád byl zván opakovaně do duelů s panem premiérem, aby proti jeho vysílání signálu a rozhazování rukama, ať každý den nové kravatě a tak dále, které neřeší jeden jediný problém naší země a jak si velice povrchně je tak nějak losuje. Kdyby nastala argumentace, která by šla k jádru věci, já si myslím, že české publikum by se velmi dobře bavilo a taky by se asi hodně naštvalo, ale na mě ne.
Já teda musím říct panu Šmahelovi z Chebu pod Hradu, že já se na televizi nedívám a na pana premiéra tuplem ne. Protože to je člověk, který nemá vůbec žádný vlastní názor. Uvědomte si jednu věc, že je řízen hned dvěma řídícími orgány. Jedním orgánem je Sid Deutsche Partei v podání pana jeho osobního přítele a já bych řekl takového poručníka Benta Posselta, snad ještě do dnešní doby neprask. A ta druhá strana sídlí na úřadu americké ambasády. Takže to, co on říká, tak, a to, co dělá, tak pouze a jen plní příkazy, které mu dali. Nic víc, nic míň. Prezident Petr Pavel bude totéž bledě modrem. To je můj názor. Jak to asi bude, no. Tak dobrý večer, vážení nevinní. Dotaz na pana Skálu. Pan Paroubek volá po nové organizované levici. To se zdá nadějné, znovu zrodit levici z popela, kde živoří. Děkuje Michal 62. Já si dovolím dvě polemické poznámky. Za prvé, někdo se domnívá, že Jiří Paroubek je oním magnetem, který dá znovu levici dohromady. Nechci ho nějak osobně urazit, ale já se nedomnívám, že tomu tak je. A za druhé, znám jiné lidi ze sociální demokracie, mladší, kteří mají přirozené charisma, a dokonce v ženském vydání, takže jako, s takovými lidmi já už spolupracuji. A za druhé, snad to nevyzní hloupě, ale dneska sjednocovat jenom jako levici je dokonce málo. My musíme se rozkročit mnohem víc a sjednotit, já to řeknu ve čtyřech pojmech, levicové, demokratické, protiválečné a antifašistické síly. A to je spektrum podstatně širší, než zbytky sociální demokracie, než to, co dneska zbylo z komunistické strany Čech a Moravy, a než těch několik mikroskopických subjektů, budoucnost a levice s velkým L a podobně, jejichž počet členů je v řádu stovek dohromady a jejichž volební potenciál je v řádu 10%. Tak to jako, pokud by se sjednotili tyhle dvě, nebo pokud by se sjednotilo to, co zbylo ze sociální demokracie, co si pozvalo Středulu na sjezd, aby je zesměšnil tím, že žádal Nerudovou, odevzdal své hlasy Nerudové, kteří se radují z volby generála Pavla prezidentem a podobně. Já si těžko dokážu představit nějakou jednotu s lidmi tohoto typu. Nevím, v čem bych se s nimi sjednocoval. Oni se mnou taky nechtějí sjednocovat. Tomu rozumím. Takže ten společný zájem a společné cíle jsou někde úplně jinde a na tom se přiznám, že velice intenzivně pracuji a budu pracovat. Tak to byla závěrečná slova, vážení přátelé Josefa Skály v dnešním pořadě, protože už máme po něm. Takže Josef, já ti děkuju, my se uvidíme 3. Na ovocném trhu. No a uvidíme, jak to bude probíhat. Takže potom si o tom zase můžeme opovídat tady v rádiu. Takže moc děkuji za pozvání, Vladimíre, už nebudu zdržovat, zdravím srdečně i všechny diváky a děkuji, že nám drží palce. Tak já taky a úplně na závěr, posluchače samozřejmě, Josepe, na závěr si dovolím všechny naše příznivce a příznivce spravedlnosti, lidskosti, práva a demokracie pozvat na 3. března od 9 hodin na ovocný trh, přijďte nás podpořit. Děkujeme. Tak to je ode mě všechno. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím. No a přeji krásný zbytek týdne a hezký víkend. Dobrou noc. Dobrou noc.